Čau, es. Jdu přidávat hry na Rotax Mame a začnu tam, kde jsem naposled skončil. Je to teda pro platformu PC Engine. A začnu tady Galagou 88, která je úplně stejná podle mě jako Galaga 90. Akorát tam má jiný číslíčko. A možná tam nějaký rozdíly jsou. Tak tady si vyberu třeba tady toho Duála. Mám o život míň, ale hraju s dvěma raketkama. Urychlím, ať to najde rychlejiš, tak. Když si trošku zastřílím, nebo já je tam nechám najet, ať je na tom obrázku víc věcí potom. Tenhle asi, jo, on zvrhne. Tenhle ten žluťoch, jak ho zabiju. Tak, dobrý. Ještě něco přijede. Tady jsou nějaký míru milovní, že nestřílejí. Ten bude nasávat, tak tam nepůjdu. Dobrý, tak tady to trošku pokuchám. No je docela možný, že je to úplně stejná hra bez jakýchkoliv změn, jako ta 90. Ale to nemůžu zjistit, no, teďka. Takže ji tam rovnou přidám, budou tam dvě podobné, no. A lišej se aspoň tím číslem, no. Ale kdo ví, třeba tam můžou být nějaký změny. Takže kdy to vydali? 88. Pro jednoho hráče. To vypadá, že je. To skoro by se tam už nevešlo, kdyby to bylo pro dva najednou. Ale když tak se to dá změnit pozdějiš. Tak a teď by to chtělo nějaký screenshot. Někdy, kde je tam toho hodně. A něco bouchá, třeba tohle. A ten začíná, ne, ten přestává nasávat, aha. Tak takhle by to bylo ještě lepší s tím nasáváním. A koukám, že po stranách je nějaký zbytečný černý pruh, tak ho oříznu. No. Někdy je dobrý ho tam nechat. Tak a můžu to přidat. Jdu na další, co je tohle golf. Ježišmarja, to můžu rovnou přeskočit, ale podívám se, kdyby to bylo něco akčního. Vypadá, že nebude. No. A teď totiž přidávám japonský hry. Takže většina se nedá hrát, protože to vypadá takhle. Vůbec to ani nespustím třeba, že jo, takže to vůbec nemá smysl tady s tím něco řešit, takže co nerozumím jazyku. A nejspíš to ani nemá skóre. Tak, Gekisha Boy. To vypadá na nějakou adventuru. A hele, že by ne. Jo, já budu fotit. Je, to je hezký. Za schránku to nechce, ale UFO. Sakra, jsem nestih. Ufon? Co to je? To chci ňam? Ten banán. Proč nemůžu sebrat banán? Ej. Já ho mám vyfotit, banán. Už ho nevyfotím, dál nemůžu. Tak ufony. To je zajímavý. To má zajímavý fousy teda. Autíčko. To je nějaký uchyl. Ale až se bude odhalovat. Odhal se. Au. No nic, jde to. To je zajímavé. To si budu muset zahrát. No, tohle mě tady zabíjí, to musím přeskočit, jo. Ale já jsem došel na konec, už jsem to chtěl vypnout. Já jdu na konec i s těma hvězdičkama. Aha, teď mi za to zaplatí. Možná. Že vůbec nevím, co se tady děje. Ukeru nebo Ukenai. Aha, no tak to nemůžu přidat. A nebo jedu znova. Možná řekl, že mám, jestli to nechci jet znova. No to teď nezjistím. No takže zase skóre od nuly, takže se to nedá počítat. Hele, můj klus. Co když si vyfotí mi ten banán? Asi už ne. Jo, taky. Co ty? No, musím přeskočit. Ty seš uchyl, ty se budeš odhalovat. Já vím, odhal se. Na 500. Držka. Ušmarja. Ucho jsem mu vyfotil. Tohle přeskočím. Tam jsou nějaký vrtulníci, to bych chtělo vyfotit. No, moc přesný to nebylo, ale dobrý. Nic, jo, proč? Jo, stojí na kanálu. Není to Marilyn. No, jsem kvůli ní minul letadlo. Tak aspoň auto.
No to si začne blikat, když mám nic. No. No se natáhla. To jsem měl zachytit. Teď to ne... No, když to nebliká, mi to nedá žádný prachy. Nebo skóre teda. Tak, co bych ještě mohl... To asi nebude chtít fotit, tady nějaký semafor. Tohle chce, to vypadá jako George Bush. Na to můžu... Ah, letadlo. Katastrofa, to nestih. Což už fotím ještě jednu, už nemám, já už nemám film. A sakra. Tak a teďka dám tu druhou volbu. Skóre 2200. Total 2200. Tak teď se modlím, aby se mu to líbilo. Odmačkám. Tak a teď dám to druhý. Že to nechci asi dělat znova. Ne, tak to je konec. To ono se mu to asi nelíbilo. No tak nevím, no a tohle je právě problém u takových her, kde nevím, co se děje. Jaký přidat, protože když ji teďka přidám, tak tam půjde hrát jeden level a pak se to třeba resetuje to score, ale již tam bylo total score zase. To by vypadalo. Tak já si to ještě zahraju a zkusím být lepší. No. Tady tomu neporozumím. 10 tisíc ten. Nahrát asi score 10 tisíc, abych šel dál. Tak to teda jako... To asi nezvládnu. Ufony, ty budou... Jo, za hodně. 400 jenom ufon, za 500. No, za 300. Taky sejmu. Nestíhám. Teď nevím, jestli musím přesně mířit, nebo když mu ten ksicht... Nezamířím přesně. Tak, dělej. Za 5 kilo. Auto za 100, bůž. Stej ty panáci. To bylo vedle. Jenže mě dojdu, a když takhle jedu moc rychle, tak mi dojde foťák. Vrtulník, druhý. Tam bude potom Marilyn. Cože, 100 tisíc, nebo co to bylo? Nebo 10 tisíc? Letadlo, bude padat. Nebude. To je parchant až další. Nějaká opice. Teda je to ženská, vypadá jak opice. No taky. Divný trošku. Hele, tady si namele vlastně. Jo. Musím zachytit. Dobrý. Hele, nějaký člověk prostě jde. Tady poletí letadlo. Leď. Číhám na letadlo. Letící auto. Do vesmíru, co to mělo být. Nebyl to návrat do budoucnosti. Tak letadlo má havarovat sakra. Mně zatím dojde foťák. Hele, letadlo. Do prčic, všechno mi to vypadlo. A ještě jsem přišel o letadlo. Krucinál. Superman. No ještě kousek, ale já mám 9 000. Smer to, vyfuj to. Asi nejde. A tohle tady minule nebylo vůbec, nebo jsem si toho nevšiml. Prčic. 9 600. Sanitka. 9 800, tady někdo skáče. Mám 10 000, dobrý. Ale tak teď uvidíme, jestli to bude resetovat. Jo, protože... Chce pomoct, tak ho aspoň vyfotím, no. Ale nic, zase buš. Chodí nějak často. O. No tak teď už je konec. Ono to asi pokračuje tak dlouho, dokud mám film? No, tak. Teď se mu to musí líbit. 10 000. Lítající auto uchylá. Ale líbilo se mu to, chce další. 15 000 musím udělat. No jenže skoro se vynulovalo. Ale pak do toho totálu by se mi to mělo přičíst. Tak to zkus, co to je? Nějaký spotky, fuj.
Doufám, že se o to nezakopnu. Uračka. Jo, všechno najednou se mi fotil, dobrý. Tak teď už mi nejde, teď bych to mohl rovnou zabalit, ale když už jsem tady, tak proč si to nezahrát? Já, tamhle někdo potřeboval pomoc, jsem chtěl vyfotit. Kde mám zaměřovač? Já nemám zaměřovač. Aha, to jsem skončil, no. To bylo rychlý teda. Jo, Total, přičte se to, jasně, mám tady Total, jde to hrát, v tom soutěži, tak je to dobrý. Ten mě teď mě vykopne, to už známe, že jo, tady mi dá volbu. Jestli chci pokračovat, nebo ne. To je vlastně připojení, ale teoreticky by to nemuselo vadit, no. Dobrý. Takže, no a co tohle bude jako za kategorii? Adventura, to nebude bludišťovka, ne bojové, erotické, FPS, hudební karetní letadla, logická, to nebude, mlátičky, bimbaly, plošinovky, to bude různá, protože tohle nikam nespadá. Tak různá. Rok vydání 92. Mám tam psát to, že se nesmí napojovat. Se nesmí obecně, ale tam je to japonský, v tom se nikdo nevyzná. Která volba byla? To asi nechám takhle. No nemělo by se napojovat, sakra, to budu muset zakázat. A nejdřív vyberu screenshot. Tak, pojedeme odzadu, ještě bude muset být oříznutý, protože jsou tam mez... A tady nejsou. A tady taky nejsou. Aha. Tak nebudu ořezávat screenshot. Tak je tady něco zajímavého, něco, co mě zabilo, třeba tady to. Help, a už mě zabíjí nůž, jo, to bych tam mohl nechat. Takhle. Tak, tohle teda mezera není, to je přímo v obrazu, má to tak být. Dobrý. No a tady měl bych dát pravidlo, aby tomu rozumělo, to se nikdo hrát nebude. Teď nevím, která to byla volba. Jo, dolů, ta dolní volba bylo nepokračovat. Jo. Dobře. Na konci levelu takhle.